Tak čau, a já vás zdravím u dalšího videa a zase to video Evík na houbách, zase s dědou. Měla jsem si vzít čepici, je vítr jako prase, nechala jsem ji na botníku, nevadí. Ale nemáme dneska košík, já mám takovouhle tašku, kterou jsem si převezla z Karlových Varů. A teď, takže jako když vám ukážu, a musela jsem jednu várku už dát do auta, protože jak jdu a bimbá mi to, tak dnes to uvidíte, co tam je, si neuvidíte. Nic, já to pak v autě dám do jednoho koše a ukážu vám to. Je, tam je babko, první babka. No a dneska je to o hodně lepší, než bychom byli v pondělí. Dneska mám radost, akorát, že mi strašně trvá, než hodím berle na zem. Seberu tu houbu, vyndám nůž, odevřu nůž, okrajím, dám do toho, zaskovám všechno a zase další houbalu. A hele, co tady? A jak se nemůžu ohýbat, tak se mi to blbě fotí, ale hele. Vidíte to? Ty jsou co? Ty jsou boží, to jsem viděla z dálky. To jsou miláčkové, teď mi co spadlo. To jsou miláčkové. Ty jsou úplně boží, ale a teď počkej, tam ať nezapomenu na tu bábu. Jenže já zaznám ty berle. Tak já ne, jak to mám udělat. Já to stopnu, očistím ty houby, dojdu pro tu babku. A zase se přihlásím, doufám, že se mi to zase nevypne. Ale než já jdu takový kousek a už toho mám plno a děda se mi ztratil, ale je tamhle a dneska nic strach nemám, dneska má kyslík. Tak vydržte. Tak hříbeci jsou v taštičce a jdeme dál, teda ještě kousek děda, já jsem se přecenila. Děda už jako jde k autu radši. Já se tady musím vzít na svůj vercajk. A ještě to tady kousek proto, doufám, že se nezabiju. Ještě to tu s vámi a potom to všechno dám do té přepravky, co máme v autě. A ukážu vám to, dneska to je dobrý, dobrý. Se nechám ten už otevřený, doufám, že na něj nepadnu. Jednu berli si takhle dám. Ale to je hrozný s těma skurvenýma berlema. Takže se to tady zamotalo do prdele. No, tak já to musím stopit. No, jak jsem se trošku vymotala, tak to tahnu za sebou, jak blbeček. A teď zrovna, když točíme, tak určitě zrovna nic nenajdu, ne? Fakt teď jsem se nehla z místa, jakoby furt jsem to. Jak tady, no to je zase položit telefon, položit berle, kouknout se. Hřib, vole, hezky. Tak hážu berle na zem a jdeme na něj. Hele, dnes ho uvidíte. No, kde je ta kamera? Jo, nevidíte? Jak to? Tak nic, tak já ho utrhnu, hele. Ten je co? Tak já ho jdu okrájet. Tak já nevím, jak to tady mám prostě to. Já jsem myslela, že bych ty berly zkusila odložit, ale já se bojím, že se mi to prolomí to koleno dozadu, jako vždycky, když se snažím. No nic, hele. Já takhle ještě kousek projdu. To tady je prašivě, jak je tu teda mraky. Já to takhle ještě kousek obejdu a jdu taky do auta asi. To je hrozná kosa, což kosa, vítr. No, takže ještě já si dám zase tu pauzu a uvidíme a pak to hned vám ukážu, až to dám do auta. No, tak to už vypadá, že už jdu fakt asi k tomu autu, protože tady nějak jakoby nic nevidím. Je vidět, že je to prostě vyzbíraný po víkendu a že jsou ty malinký, že rostou. Takže hele, hážu berle. Ty budou poházený dneska. Je, ten je krásný. Tak počkej. A další. Lá, tak zase já chci, abyste to viděli, jenže já se nemůžu vohnout, že jo, s tou nohou drepnu. Tady je jeden, ale jestli to tam zrovna, takže nic asi, veď. A tady je druhý. Vidíte to? Proč to nevidíte? A nic, tak já to vždycky musím utrhnout. Jo, já se nemůžu vohnout, hele. Krásný. A proč to nemůžu nastavit tou kamerou, že? A krásný. Tak já jdu ho okrájet, očistit a přidat k dalším. No já se ještě tady takhle porozhlídnu. Tady jsem našla nějakého ukoplýho. Ten je takovej chudáček. Ten je úplně nějaký rozbitej. Má tady brášky. To je krásný. To se nevyplo.
Mají takovou hezkou barvu. Krásný. Ne. Tak už jsem u auta. Tady máme první várečku, co jsme si sem dali, aby jsme to nerozbili. A já jsem teď vysypu, au, sakra, ještě tyhle, abych to pak mohla vyfotit. A... Yeah. Dědo, to je, viď? No, já bych tam ještě vlastně byla, jenže ti říkám, to je strašný s těma berlema. No, nevný. No tak. Takže jako, já ne, jak jsme tu byli dlouho. No, nevím. Moc dlouho ne, ale hele. Já si myslím, že dobrý, minule jsme neměli nic. Nádherný. Takže tolika, dobrý. Tolika hříbečků, no. Krásnej. Začínají, no. Tak no. Já se s váma loučím, tentokrát to bylo už lepší na těch houbách. Nádherný. Nejlépe, kdybych neměla už ty berle, protože to je fakt takhle, mít čtyři ruce bych potřeba. No tak jo, tak se mějte krásně, čau.